Ahoj děti, podíváme se na stranu 49. Je nadepsána rovnice a nerovnice a my si přečteme úvodní žlutý rámeček. Kromě symbolů větší, menší je rovná se, které už znáte, se v matematice používají také symboly. Čteme větší nebo rovno, takže z většího je tady a rovno zbyla jenom takhle čárka a Čteme menší nebo rovno, takže menší a tahle ta spodní čárka, ta zbyla zrovná se. Co to vlastně znamená? A je větší nebo rovno šesti. Za A můžeme dosadit přirozená čísla 6. Takže když sem dosadím šestku, tak to je rovno. Sedmičku to je větší, osmičku to je větší devítku a můžeme pokračovat dalšími přirozenými čísly. B je menší nebo rovno 6. Za B můžeme dosadit přirozená čísla. 1, tak to je menší, 2, menší, 3, 4, 5, ale pozor na tu šestku, takže šestka ta je rovna 6 a to platí také. Takže pro tuto nerovnici platí tady ta řešení, ale tady, pozor, tady máme jenom A je větší než 6, takže za A můžeme dosadit přirozená čísla 7, 8, 9 a tak dále. Tady už není nebo rovno, čili na rozdíl od toho prvního řádku, tam není ta šestka. B je menší než 6, za B můžeme dosadit přirozená čísla a zase to je podobné tomuhle tomu řádku, jenom tam chybí ta šestka, protože tohle to musí být jenom menší. Rozumíme? Tak jestli rozumíme, tak o tom se přesvědčíme ve cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňte všechna přirozená čísla, která jsou řešením daných nerovnic. Za daným nerovnicím nemusí vyhovovat ani jedno přirozené číslo. Aha, tak budeme hledat přirozená čísla. Víme, co jsou přirozená čísla. To jsou celá čísla větší jak nula. Takže začínáme od jedničky. No a jedničku sem určitě dávat. Nebudeme do té nerovnice, protože je tady napsáno, 16 je menší nebo rovno x a to je menší nebo rovno 17. Takže já začnu zrovna 16, protože ta je rovná. Potom se mně sem vejde určitě 17, ta je větší a tady menší. No a protože tady je také nebo rovno, menší nebo rovno, tak sem bude náležití i osmnáctka. Tak a já si myslím, že byste si mohli teďka přerušit video a ten zbytek dořešit. Potom po vrácení se k videu si porovnáme řešení. Jenom pozor, bedlivě čtěte tady... Jestli je tam jenom menší nebo jenom větší, a nebo je tam menší nebo rovno, nebo větší nebo rovno. Tak, dejte si pozor, přerušte video. Za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak, jak jste to vyřešili? Takže tady pozor. 16 je menší než, takže 16 tady nesmí být, protože tady není rovno, 17, ale 18 tady může být, protože tady je menší nebo rovno, 18. Tady je to zase obrácení, 16 tady může být, protože to je menší nebo rovno, a 17, ale zase ne 18. To musí být menší než 18, jenom menší. Tady chybí rovno. Tak, a tady pro tu nerovnici platí vlastně jenom jedno řešení. 17. No, a 16 je větší nebo rovno x, a to má být větší než 18. To je, to je úplná blbost. Aby to mohlo být větší než. 18 to musí být 19 a 19 ne. Takže tady ne, neplatí, jo, tady to je. Zadaným nerovnicím nemusí vyhovovat ani jedno přirozené číslo. No tak tohle je ten příklad. No a tohle je vlastně to samé, jenom je tady o rovná se. Takže tady taky nic. Tak, teď jsem to vyřešil já, vyřešil jsem to správně. Ano, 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 ano. Tak, doufejme, že jste pochopili, jak se řeší takovéhle nerovnice.